Marek Valášek, známý pod přezdívkou Datel, je český influencer a youtuber. Narodil se 15. dubna 1998 a pochází z Heřmanova Městce. Proslavil se zejména na platformě YouTube, účinkováním v reality show Likehouse a jako zápasník organizace Clash of the Stars. Na vrcholu popularity patřil k nejznámějším českým youtuberům se 100 000 sledujících a výrazně kontroverzní pověstí. Začátky na YouTube. Datel odstartoval svou YouTube kariéru už ve 14 letech, kolem roku 2012. Tehdy začínal jako let's player, natáčel videa z online hry Shakes and Fidget a později spolu s kamarádem z dětství, přezdívaným Jenis, začali vytvářet zábavná videa, včetně různých pranků a telefonátů. Postupně si svým osobitým stylem získal velkou fanouškovskou základnu. Jeho hlavní YouTube kanál nazvaný Datel nazbíral přes 500 000 odběratelů a Datel se stal jednou z výrazných postav české YouTube scény. Jeho internetová tvorba evokovala dojem bezstarostného, finančně zajištěného života. Datel se později ve videích i na Instagramu prezentoval drahým oblečením, elektronikou a luxusními auty. Tento kontrast mezi online obrazem a realitou se však později ukázal jako problematický. Zlom v YouTube kariéře nastal v roce 2022, kdy byl původní kanál Datel náhle zrušen. Podle dostupných informací došlo ke smazání kanálu kvůli porušování pravidel. Údajně v souvislosti s falešnými soutěžemi, které na něm probíhaly. Pro Datla to byl cílený zásah, jelikož ztratil kanál s několika letou historií a 100 000 odběratelů. Valášek si poté založil nový YouTubeový účet v říjnu 2022 už pod svým jménem místo přezdívky, avšak tento náhradní kanál dosahoval už jen zlomku původního publika. Likehouse a bouřlivý osobní život. V roce 2021 se Marek Valášek zúčastnil první řady reality show Likehouse, čímž expandoval svou popularitu i mimo internetové publikum. V show na sebe upozornil hned několika způsoby. Za prvé, přímo před kamerami navázal romantický vztah se soutěžící Barborou Stříteskou. Přestože do vily původně vstupoval jako zadaný, jeho tehdejší přítelkyní byla influencerka Nicole Martinková. Tato nevěra přímo před zraky diváků vyvolala značný rozruch. Kamery dokonce zachytily Marka a Báru při vášnivém nočním polibku uprostřed kuchyně, což vedlo k bouřlivým reakcím publika. Po skončení show Datel vztah s Nicole ukončil a nadále pokračoval po boku Barbory. S níž tvoří pár dodnes. Dalším tématem, které Datla v průběhu Likehouse dostihlo, byly finanční problémy. Přímo během reality show totiž vyšlo najevo, že Valášek dluží značné částky peněz. Kdo dluží v insolvenci přes 1 000 000 korun? Cože? To si já teprve. Tato informace šokovala jak spolu soutěžící, tak diváky. Datel do té doby vystupoval jako člověk s luxusním životním stylem a najednou se řešilo, že má milionové dluhy. Nutno dodat, že v samotné soutěži Likehouse se Datel nakonec neumístil na prvním místě. Začátkem roku 2024 pak pár oznámil radostnou novinu, že čekají narození potomka. Jejich syn Kilian přišel na svět 2. března 2024. Na sociálních sítích se novopečení rodiče dělili o momenty ze soukromí, zároveň se ale stali terčem kritiky. Například, když jen 2 měsíce po narození syna odletěli na dovolenou k moři a nechali miminko v péči babiček. Někteří fanoušci jim vyčítali sobeckost. Po narození syna se Marek s Bárou stali jedním z nejsledovanějších influencerských párů. V roce 2025 požádal Datel svou přítelkyni o ruku na soukromém ostrově během společné dovolené na Bali. Dluhy, exekuce a insolvence. Navzdory zdánlivě úspěšnému životu řešil Marek Valášek v zákulisí vážné finanční problémy. Podle veřejných záznamů dlužil v souhrnu okolo 2,4 milionu korun různým věřitelům. Velkou část toho tvořil dluh na daních, 852 000 korun finančnímu úřadu a dále značné částky dlužil na zdravotní pojištění a sociálním zabezpečení. V roce 2021 se Datel pokusil svou neudržitelnou situaci řešit podáním žádosti o osobní bankrot od dlužení. V insolvenčním návrhu uváděl, že kvůli pandemii covidu musel ukončit podnikání na YouTube a že má jen minimální příjem kolem 14 000 čistého měsíčně. Dokonce tvrdil, že svůj výdělečný YouTube kanál prodal předem za 100 000 korun, aby měl na živobytí. Soud zpočátku povolil zahájení oddlužení. Ovšem některým věřitelům se Datlův návrh nezdál věrohodný. Během roku 2022 a 2023 navíc vyšlo najevo, že Valášek neplní řádné podmínky oddlužení. Nekomunikoval s insolvenčním správcem a existovalo podezření, že zatajuje některé své výdělky.
Například příjmy z turnajů Clash of the Stars nebo dary od fanoušků. Situace dospěla tak daleko, že v roce 2024 došlo soudu trpělivost. Insolvenční soudkyně zrušila Dattlovi oddlužení s odůvodněním, že nadále jezdí po drahých dovolených a je aktivní na sociálních sítích, kde dělá reklamu, aniž by z těchto příjmů věřitelé cokoliv měli. Vrchní soud v Praze následně v roce 2024 zamítl Dattlovo odvolání a tím insolvence definitivně skončila. Sám Marek Valášek tehdy reagoval rozhořčeně. Tvrdil, že žádné příjmy z Clash of the Stars dosud nedostal. Údajně je měl slíbené až po 3 zápasech a stěžoval si, že soud dá na bulvární novináře a závistivé jedince. Nic to však nezměnilo na tom, že mladému influencerovi reálně hrozí zabavování majetků a příjmu ze strany exekutorů. Je paradoxní, že zatímco v online světě Dattl působil jako boháč, ve skutečnosti byl zadlužený a snažil se vyhnout placení závazků. Kontroverzní témata okolo Dattla. Než se Dattl dostal před televizní kamery a začal se potýkat s finančními krizemi, čelil první velké právní ráně. V roce 2018 byl obviněn z těžkého ublížení na zdraví, z nedbalosti a výtržnictví. V kauze, kdy napadl známého rapera Ikara. Soud ho uznal vinným a potrestal pokutou 25 000 korun. Přestože mu právníci hrozili až 5letým vězením, soudci zvolili mírnější trest. Tato epizoda se však stala prvním otřesem, kdy jeho neškodné internetové žertíky měly tvrdý dopad i mimo obrazovku. Hádka v letadle a vztahové turbulence. Na podzim 2024 čelil Marek Valášek dalšímu skandálu, tentokrát ze svého soukromého života. V říjnu 2024 se na sociálních sítích rozšířila zpráva, že Dattl a jeho partnerka Barbora Stříteská způsobili pořádný rozruch na palubě letadla při cestě na rodinnou dovolenou. Podle očitých svědků mělo na palubě dojít k hlasité hádce. Údajně unavená Bára vyčítala Markovi, že nedokáže chvíli vydržet bez alkoholu, zatímco ona se starala o jejich malého syna. Spekulovalo se i o tom, že Dattl během letu popíjel a dokonce flirtoval s letuškami, což mělo partnerku rozčílit natolik, že na sebe před ostatními cestujícími křičeli. Situace prý začala být napjatá už na letišti před odletem. Celý incident popsala na Instagramu jedna ze svědkyň a zpráva se rychle rozšířila internetem. Valášek se Stříteskou nejprve celou věc nekomentovali, ale když se kauza rozrostla, rozhodli se promluvit prostřednictvím svého nového Double M podcastu. V epizodě zveřejněné začátkem listopadu 2024 Dattl s Bárou popřeli, že by v letadle proběhla jakákoliv dramatická hádka. Jo, takže já nemám problém jako přiznat, že někdy jsem šel za hranu, udělal jsem nějaký věci, že to bylo nevhodný. Jestli ty lidi se mnou letěli a viděli to, tak se omlouvám. Ale tenhle když jsme letěli s tím Kyliánkem, tak jsem fakt se dal tak jako do pohody, prostě pár panáků, třeba 7 panáků celkem, takže ožilej jsem fakt nebyl. Barča byla vynervovaná, ale nebylo to vůbec, jakoby, že bychom tam prostě křičeli, nadávali se, jenom Barča prostě... No já jsem zvýšila hlas. No to jo, jako zvýšila se hlas, jako hele Marku, už fakt pojď, nebo něco, chápeš? Bára Stříteská v témže vyjádření vysvětlovala, že do letadla nastupovali později kvůli kontrolám kočárků a dětské stravy, což mohlo budit pozornost. Zdůraznila, že žádná obří hádka ani flirtování s personálem neproběhly a že historka očité svědkyně byla zkreslená. Tento pár tak označil celou aféru za nafouknutou bublinu. Klamání fanoušků a hazardní spolupráce. V létě 2024 se Dattl zapletl do další kontroverze. V červenci 2024 Marek oznámil na Instagramu, že si založil nový soukromý profil, na kterém hodlá napráskat ty nejpeprnější informace ze svého života. Lákal sledující na to, že konečně promluví o všem, o čem dosud mlčel. Například otevřeně zodpoví dotazy ohledně svých exekucí a dluhů, nebo definitivně objasní spekulace, zda užívá steroidy. Podmínkou prý bylo, aby mu lidé dali follow. Začnu odpovídat hned, jakmile na druhém profilu dosáhneme 30 000 sledujících, sliboval. Tato taktika zafungovala a během pár hodin nový účet nashromážil přes 35 000 followerů. Namísto šokujících zpovědí však přišel hořký podvod. Krátce poté, co získal požadovaný počet fanoušků, byl onen profil přejmenován na stránku s názvem Přiznání hráčů a tiperů a začal zveřejňovat obsah nabádající k hazardu. Místo osobních přiznání se objevily vtipné příspěvky ze světa sázení a výzvy, aby lidé zkoušeli sázet. V popisku profilu se dokonce objevila nabídka na první otočení zdarma na blíže nespecifikovaných automatech. Jednoduše řečeno, Dattl nalákal 10 000 fanoušků pod falešnou záminkou a pak je využil k propagaci pochybného sázkařského projektu. Reakce sledujících byla velmi negativní a okamžitá. Mnoho fanoušků se cítilo podvedeno a zrazeno. Tohle je jako vzor pro naše děti? To snad ne.
rozčilovala se jedna z faninek. Jiní psali, že datel klesl na absolutní dno a že by jeho chování mělo být nahlášeno. Komunitou se šířila vlna znechucení, zvláště proto, že značnou část datlových sledujících tvoří mladší publikum, na které tímto de facto cílila propagace hazardu. Během jediné noci přišel nový profil o více než 5000 sledujících a Valášek raději vypnul možnost komentářů, protože ho zaplavovala kritika. Marek se snažil z trapné situace vybrusit tvrzením, že onen sázkarský účet patří jeho kamarádovi, kterému prý jen pomáhal získat sledující. Tuto výmluvu mu ovšem téměř nikdo nevěřil. Média ho označila za bezpáteřního lháře a upozorňovala, že Valášek opakovaně nemá problém obelhávat své fanoušky. Z morálního hlediska datel za tuto akci sklidil možná největší odsudek veřejnosti ve své kariéře. Steroidy jedním z témat, které se kolem datla dlouho diskutovalo, bylo užívání anabolických steroidů. Fanoušci i někteří kolegové si všimli jeho výrazné proměny postavy. Rychlého nárůstu svalové hmoty a spekulace o dopingu se objevovaly opakovaně. Valášek tyto spekulace dlouho popíral. Ještě v říjnu 2023 v rozhovorech tvrdil, že žádné steroidy před zápasy nebere a že má z dopingu respekt. Přelom nastal až o něco později, kdy se Marek Valášek rozhodl jít s pravdou ven po svém. Společně se svým mladším bratrem Matějem totiž na podzim 2024 rozjel zmíněný Double M podcast. V jedné z epizod tohoto podcastu na přelomu roku 2024 a 2025 datel vůbec poprvé veřejně přiznal, že steroidy skutečně vyzkoušel a užíval. Otevřeně popsal, jak ho lákala vidina rychlých výsledků v posilovně a v kleci. Ale zároveň uznal, že to byla chyba a že by to rozhodně nikomu nedoporučoval kvůli zdravotním rizikům. Toto přiznání znamenalo velký obrat oproti jeho dřívějším popřením. Najednou potvrdil to, co si mnozí již delší dobu mysleli, protože už nebylo možné spekulovat. Pravdu řekl sám. Marek Datel Valášek je bezesporu jednou z nejkontroverznějších postav české internetové scény. Jeho příběh je plný extrémů od raketového vzestupu mladého youtubera přes televizní skandály a milostné aféry až po finanční pády a opětovné snahy o návrat nahoru. Zase mu podaří napravit svou reputaci a opravdu dostát slibům o zodpovědnějším přístupu ukáže až čas.